Víte, jsou věci, které se zdají být nekonečné. Oceán, hodina matematiky v karanténě, karanténa, zasedání vlády, lidská hloupost, tohle intro. A nebo třeba Simpsonovi. Jo, ti asi nikdy neskončí. Prostě proč? To se dozvíte za 90 vteřin. Oblíbený animovaný seriál Simpsonovi byl prodloužen o další dvě série. Časem se tedy dočkáme i 33. a 34. série. Simpsonovi si tak udržují svůj statut nejdéle vysílaného amerického seriálu. Jestli je toto prodloužení dobrá věc nebo ne, necháme na vašem zvážení. Herečka Melissa McCarthy se po fiasku v Ghostbusters snaží stát superhrdinkou. V komediálním filmu Thunder Force představuje s Emily Stanton nezvyklé superhrdinské duo. Jedna z nich je supersilná, druhá zase neviditelná na povel. Především však jde o ženy, které rozhodně nevypadají jako vystřiženy z časopisu o módě. A to je ten vtip. Víte jak. Dlouholetí fanoušci Star Wars filmů, kterým se nelíbil ten poslední, jásejte. Původní scénář epizody 9 od Colina Trevorova s názvem Duel of the Fates dostal komiksové zpracování. Komiks sice ještě není dokončen, ale už teď se na něj můžete podívat. Odkaz najdete třeba na našem webu nerdfix.cz. Pokračování filmu Space Jam z roku 1996 odhalilo příběh. Současná basketbalová superstar LeBron James bude spolu se svým synem uvězněn ve videohře. Zde musí za pomoci basketbalu a animovaných Looney Tunes postaviček porazit zlou umělou inteligenci. Amazon Studios filmovali další Clancyovku. Akční thriller Without Remorse představí bývalého člena Navy SEALs. Pomsta za smrt jeho těhotné manželky se rychle změní na boj proti konspiraci, jež může uvrhnout Spojené státy a Rusko do ničivé války. Netflix přichází s napínavou krimisérií Hat. Titul je inspirován skutečnými událostmi kolem známého bikini killera ze 70. let minulého století. Kromě Jenny Coleman, kterou si můžete pamatovat z Doktora Who, se v hlavních rolích ukážou Billy Howley jako hlavní vyšetřovatel a Rahar Rahim v roli vraha. V roli moderátora se ve čtvrtek objeví killer v bikinách. Ahoj! Pokud vás zaujali ti Simpsonovi, tak killer kolem nich udělal celé video a moc si nebral servítky. Také jsme pro vás připravili vyčerpávající tematické video o silné ženské hrdince, kde řešíme i klišé kolem Mary Sue a hledáme odpovědi. Nezapomeňte na like, odběr, komentář a také se občas koukněte na náš web nerdfix.cz nebo Instagram a Facebook. Pak už vám vůbec nic neunikne.